Zdravím z brněnského výstaviště, mám tady Brejka. Čau čau. Co říkáš na to, že se sem přestěhovalo Asus Finals? No určitě, určitě divákům je to lepší, víc lidí, větší stage a i za podpora se zdá větší. Hrál jsi proti polskému hráči Matroxovi, jak se ti proti němu hrálo, zúčastnil se i Dreamhacku, co na to říkáš? No je to velice zkušený hráč. Nedávno jsem s ním hrál a myslel jsem si, že to dopadne hůř, každopádně tyjo, český prostředí mi asi prospívá a bylo se mi to mnohem lepší. To zní zajímavě. Co říkáš na to, co si myslíš, že bude, jak bude pokračovat tenhle turnaj? No určitě, co jsem viděl dneska skupiny, myslím, že to bude ještě do zítra hodně zajímavé a můžeme si počkat, no, kdo se dostane do play-off. A jaké jsou tvoje tipy na hlavní cenu v hodnotě 40 000? No, dneska se zdal velice zajímavý souboj s Matrox Sneedem, kde bych opravdu nečekal, že Matrox takhle pojede a na základě toho, jakou má Krysa dneska formu, bych řekl, že to bude velice těžký rozhodování mezi Matroxem a Krysem. Takže to vypadá, že Matrox asi válí na tomhle turnaji. Co si myslíš o budoucnosti Quake Life a tvojí budoucnosti v této hře? Quake Life v podstatě teďka bude přicházet na použestný program normálně z plochy, nebude to prohlížeči a co se týče mě, tak já ještě budu pokračovat nadále ve Quake Life. Dobře, díky ti za rozhovor. Díky.